Dobrý den. Dobrý den. A co vás tak zdrželo, pane ptáček? Ale jel jsem na sáňkách až z Prachatic a závěje byly úplně všude. My jsme vám zatím zatopili a připravili pokoj. Pojďte, já vám něco ukážu. Haló, kde jste? Tady si můžou lidi asi uvařit, ale kde je? To je teploučko. Že byla tady? Ne, to je jenom příví. Kde je? Kde je? Tady taky ne. Haló, paní Zářová, tady jsem. Tady vás mám. Tak, na Moldavblik můžete na běžky. Na Lipno můžete na běžky nebo na brusle. A tamhle dozadu, to je Smrčina. Tam můžete na sjezdovky. Kde to jsem? Tady jsem nebyl. Co to? Tady to taky jiný. Tady jsem asi nespal. Pojďte na čaj. A co říkáte, pane ptáček, tady na to okolí? Pane ptáček, probuďte se, dneska vám končí pobyt. Teď jsem se ještě ani nezabydlel. No tak si vezmu sáňky a pojedu. No, to se moc nesvezete, teď už je květen. Je. Z toho si nic nedělejte, pane ptáček, tady to uteče rychle všem našim hostům. Naschledanou.